Co je to šizení, či lépe abstraktní pojem vyjádřený slovesem šiditi, to celkem každý chápe. Ale skutečnost, čin, fakt šizení se nedá tak snadno definovat. Možná však, že dospějeme k přijatelně jasné představě o pojednávaném námětu, jestliže budeme definovat nikoli fakt šizení sám o sobě, ale člověka jakožto živočicha, který šidí. Kdyby byl na tohle přišel Platón, mohl se uvarovat potupných řečí o oškubaném kuřeti. Platóna se velmi případně ptali, proč oškubané kuře, tedy jasně dvounožec bez peří, není podle filozofovy definice člověk. Na mne si však s podobnými dotazy nikdo nepřijde. Člověk je živočich, který šidí, a kromě člověka není živočicha, který by šidil. A tohle nevyvrátí ani celý kurník oškubaných kuřat. To, co je jádrem, podstatou, principem šizení, je vlastní jen onomu druhu tvoru, který nosí kabát a kalhoty. Straka krade, liška chytračí, lasička přelstívá, člověk šidí. Šidit toť jeho úděl. Člověk byl stvořen, aby truchlil, pravil básník, ale mýlí se. Byl stvořen, aby šidil, toť jeho smysl, jeho cíl, jeho konečná meta. O člověku ošizeném se proto právem mluví jako o člověku doběhnutém. Šizení, posuzujeme-li je správně, je souhrnné dílo a má tyto složky: nepatrnost, zištnost, vytrvalost, vynalézavost, smělost, nonšalanci, originalitu, nestoudnost a šklep. Nepatrnost. Šidič se zabývá nepatrnostmi, operuje v malém měřítku, je to detailista, obchoduje za hotové z ručky do ručky. Stane-li se, že je zlákán k nějaké velkorysé transakci, pak okamžitě ztrácí své příznačné rysy a je z něho takzvaný finančník. Tento výraz odpovídá pojmu šizení v každém ohledu až na rozměry. Šidiče můžeme tedy pokládat za miniaturního bankéře, jeho finanční machinace za šizení v Gulliverově Brobdingnagu. Mezi oběma je rozdíl asi jako mezi Homérem a Horácem, nebo mezi mastodontem a myší, a nebo mezi ocasem komety a ocáskem prasete. Zištnost. Šidiče inspiruje zisk. Opovrhuje šizením pro šizení. Má před sebou cíl, svou kapsu a vaši. Vždy pečuje o své materiální potřeby. Já je u něho na prvním místě. Toho on si hledí. Vy jste ale hned na druhém místě, tak si dávejte pozor. Vytrvalost. Šidič je vytrvalý. Nedá se jen tak odradit. I kdyby banky krachovaly, jim to nehne. Kráčí neochvějně za svým cílem a ut canis a corio nunquam abstrebitur uncto, neboli jako se pes nedá nikdy odehnat od mastné kůže, tak také on se nikdy nepustí svého krajíce. Vynalézavost. Šidič je vynalézavý, srší důvtipem. Ví, co jsou to pikle. Hned ho něco napadne, hned zas napadne on něco. Kdyby nebyl Alexandrem, byl by Diogénem. Kdyby nešedil, dělal by aspoň patentní pasti na myši nebo chytal pstruhy. Smělost. Šidič je smělý, je to statečný muž. Protiútočí dřív, než na něho nepřítel zahájí útok. Všeho dobývá stečí. Nebál by se ani dýk starých Germánů. Z loupežníka Turpina mohl být s trochou prozíravosti docela slušný šidič. Stejně tak z Karla XII. Mít okapánek víc v hlavě. Nonšalance. Šidič je nonšalantní. Nikdy ani zamák nervózní. Nikdy ani žádné nervy neměl. Nikdy ho nic nevyplaší, nic ho nevyvede z míry. Pouze ze dveří. Je chladný, chladný jak psí čumák, je klidný, klidný jak úsměv dámy s kosou, je uvolněný, uvolněný jak obnošená rukavička nebo jako kurtizány ze starověkých lázní Baje. Originalita.
Šidič je originální. A to velmi uvědoměle. Jeho myšlenky jsou jeho vlastní. Bylo by pod jeho důstojnost někde si je vypůjčovat. Má odpor k otřepaným trikům. Věřím, že by dovedl vrátit peněženku, kdyby zjistil, že ji získal neoriginálním klamem. Nestoudnost. Šidič je nestydatý. Chvástá se. Rád si vyzývavě dává ruce v bok, strká si je do kapes, sprostě se vám chechtá do obličeje, šlape vám na kuří oko, jí vám váš oběd, pije vaše víno, půjčuje si vaše peníze, tahá vás za váš nos, kope vám do vašeho pudla a líbá vám vaši ženu. Šklep. Pravý šidič korunuje své dílo šklebem, ale ten nesmí nikdo jiný vidět než on sám. Šklebí se, když má denní dřinu za sebou, když splnil vytčený úkol. Šklebí se ve svém pokojíku a jen pro své soukromé potěšení. Jde domů, zamkne dveře, svlékne se, zhasne svíci, vleze do postele, položí hlavu na polštář. Tak, a teď se váš šidič šklebí. To není hypotéza, to je fakt. Zkrátka, šizení bez šklebu by nebylo šizením. Původ šizení bychom mohli hledat až v prapočátcích lidského pokolení. Snad byl prvním šidičem Adam. Je jisté, že se tato věda datuje od šerého dávnověku. Avšak novověcí lidé ji tak zdokonalili, jak se o tom našim tupohlavým prapředkům ani nesnilo. Nebudu se tedy zdržovat starými ságami a podám pouze stručný výčet modernějších případů. Výborné ošizení je například toto. Vidíme hospodyňku, která schání pohovku, jak chodí od jedné prodejny nábytku ke druhé. Konečně v jedné najde velmi bohatý výběr. U vchodu ji osloví a pozve dovnitř jakési zdvořilé a hovorné individuum. Hospodyňka uvidí pohovku, která se jí dobře hodí, a když se zeptá na cenu, velmi je překvapí a potěší, že je aspoň o 20% nižší, než čekala. Hned se rozhodne ke koupi. Dostane účet i stvrzenku, oznámí prodavači adresu a požádá ho, aby jí zakoupený kus nábytku dal poslat co nejrychleji domů. Zamíří k východu, vyprovázena hlubokými poklonami. Přichází večer, ale nepřichází pohovka. Uplyne příští den a pořád nic. Posílá do obchodu služebnou, aby se pozeptala, kde to vázne. Tam popírají, že transakci uzavřeli. Nikdo nikomu prý žádnou pohovku neprodal. Nikdo nepřijal peníze. Až na šidiče, který si tentokrát zahrál na prodavače. Tohle ošizeníčko je také docela úctyhodné. Dobře ošacený subjekt vstoupí do krámu, vybere si zboží v ceně $1, rozmrzele zjišťuje, že si v kapse jiného kabátu zapomněl peněženku, řekne tedy prodavači, no milý příteli, snad to nevadí, budete tak laskav a pošlete mi ten valíček domů, vyjďte. Ale počkat, tak se mi zdá, že doma nemám nic drobnějšího než $5, ale konečně můžete s balíčkem poslat $4 nazpět, ne? Výborně, pane, odpoví obchodník, kterému zákazníkova noblesnost rázem zaimponuje. Z obchodu pošlou chlapce s balíčkem a penězi. Cestou ho čirou náhodou potká zákazník a zvolá, hleďme, to je přece můj balíček. Já myslel, že už jsi byl dávno u nás, neuběž tedy, manželka paní Trotrová ti dá $5, má v tom směru moje pokyny. Ale ty drobné mi můžeš klidně odevzdat, budu je potřebovat na poště. Výborně, 1, 2, je tohle dobrý, $4, 3, 4, správně. Řekni paní Trotrové, že jsi mě potkal a už se cestou neloudej. Poslíček se opravdu ani trochu neloudá. Přesto uplyne velmi dlouhá doba, než se z pochůzky vrátí. Žádnou paní, která by se jmenovala Trotrová, nemůže totiž za boha najít. Těšuje ho však, že přece jen nebyl takový hlupák, aby někomu nechával zboží bez placení, a se spokojeným úsměvem vchází do krámu. Tam ho ovšem velmi urazí a popudí pánu v dotaz, co se stalo s drobnými. Tohle je velmi jednoduchý kousek. Parník se zrovna chystá odrazit od mola. V tom k němu opřekot dobíhá cestující s lodním vakem v ruce. Náhle se však zaráží, schýbá se a zřejmě velmi rozrušen, co si sbírá ze země. Je to peněženka. Pánové, nestratil z vás někdo peněženku, volá.
ale jako z udělání nikdo žádnou nestratil. Nastane ovšem velký rozruch, když se zjistí, že taška je nabitá penězi, avšak loď musí odplout, nemůže čekat. Čas letí, člověk stárne, musíme vyplout, říká kapitán. Pro boha, jen pár minut počkejte, říká poctivý nálezce. Majitel těch peněz se jistě za chvilinku přihlásí. Nemohu čekat, odpovídá velitel. Hej, zvedněte kotvy, slyšíte? Co si mám počít, ptá se usoužený nálezce. Odjíždím na několik let do ciziny a nemohu si s dobrým svědomím nechávat u sebe tak ohromnou sumu. Promiňte, pane, obrací se teď na neznámého gentlemana na nábřeží. Děláte na mne dojem poctivého člověka. Buďte tak laskav, ujměte se téhle peněženky a oznamte její nález. Jak vidíte, je tu opravdu velký svazek bankovek a nepochybuji o tom, že se vám majitel za vaši námahu odmění. Ne vám, vy jste přece tu tašku nošel. No dobrá, když nedáte, jinak vezmu si malou odměnu, aby vaše duše měla pokoj. Ale koukám, jsou tu jen samé stovky a stovka, to je sakramente trochu moc. $50 by samozřejmě úplně stačilo. Vyplouváme, volá kapitán. Nevadí, křičí pán na břehu, který už chvilku prohledává svou vlastní peněženku. Nevadí, já to zařídím, tady máte šek na $50. Severoamerická banka vám jej vyplatí, hoďte mi tu tašku. Příliš svědomitý nálezce přijímá tedy se zjevnými rozpaky $50, hází podle přání gentlemanovi peněženku, zatímco parník s dýmáním a syčením odplouvá. Asi tak půl hodiny po jeho odjezdu se zjistí, že ta ohromná částka je padělek a že byl někdo, jak se patří, ošizen. Smělý tah je toto. Někde se koná náboženské nebo podobné shromáždění v přírodě, a to na místě přístupném pouze po veřejném mostě. Šidič se postaví na most a ohleduplně oznamuje všem příchozím, že okres stanovil vybírání mýta ve výši 1 centu za pěšího chodce, 2 centů za koně a osly a tak dále a tak dále. Sem tam někdo reptá, ale všichni se podřídí a šidič odchází domů bohatší o nějakých 50 či 60 těžce vydělaných dolarů. Vždyť vybírání mýta od takové spousty lidí je krajně nepříjemná práce. Šikovný podvůdek je tohle. Šidičův přítel vlastní šidičův dluhopis, vyplněný a podepsaný na obyčejném blanketu s červeně tištěným písmem. Šidič si koupí 1 nebo 2 tucty těchto blanketů, pak den co den namočí 1 do omáčky a začne jim škádlit psa. Ten po něm přirozeně skáče a šidič mu posléze papír předhodí jako pochoutku. Když je dluhopis splatný, šidič navštíví se svým psem přítele a zavede hovor na svůj dluh. Přítel vytáhne dluhopis ze zásuvky a podává jej šidiči. Tu však vyskočí šidičův pes a papír rázem schlamstne. Šidič je nepříčetným chováním psa nejen překvapen, ale i rozhorčen, ba rozzuřen, a prohlašuje, že je zcela ochoten kdykoliv dluh splatit, jen co mu věřitel předloží o tomto dluhu důkaz. Jedna taková drobnůstka v oboru šizení se odehrává takto. Šidičův společník napadne na ulici dámu. Šidič jí přispěchá na pomoc, přítele, jak se patří, zmlátí a pak chce mrmomocí dámu doprovodit až ke dveřím jejího domu. Tam se ukloní a s rukou na srdci se přeuctivě poroučí. Ona ho jako svého zachránce snažně prosí, aby šel dál, že prý ho musí představit svému velkému bratrovi a tatíčkovi. On s povzdechem odmítne. Povězte mi tedy, zašepotá dáma, mohla bych se vám nějakým způsobem odvděčit? Ano, madam, mohla. Půjčila byste mi laskavě pár šilinků. V prvním návalu ohromení dáma málem omdlí, ve vteřince si to však rozmyslí, otvírá taštičku a dodá požadované. To je, jak povídám, šidičská drobnůstka, neboť celou polovinu z vypůjčené částky musí šidič vyplatit gentlemanovi, který se postaral o napadení dámy, a pak se za to nechal bez odmlouvání zbít. Ošizení poněkud menšího formátu, leč stále vědecky vypracované, je toto. Šidič přistoupí k hospodskému pultu
a žádá dva svitky tabáku. Dostane je, prohlédne si je a pak řekne: tenhle tabák nemám rád, tady ho máte zpátky a dejte mi za to skleničku brandy s vodou. Dostane brandy s vodou, obé vypije a má se k odchodu. Ale hlas hospodského ho zastavuje: mám dojem, pane, že jste zapomněl zaplatit to brandy. Zaplatit brandy? Co pak jsem vám za brandy s vodou nedal tabák? Co byste na mě, prosím vás, ještě chtěl? Promiňte, pane, ale já si nespomínám, že byste platil za ten tabák. Co mi to chcete namluvit, vy darebáku? Co pak jsem vám váš tabák nevrátil? Co to tamhle leží? Není to snad váš tabák? To si myslíte, že budu platit za něco, co jsem si nevzal? Ale pane, vlekotá hospodský, úplně vyveden z míry, ale pane... Jaké pak ale, skáče mu do řeči šidič, zjevně velmi navstekaný. Nechte si své ale a podruhé nešičte hosty. A práskne za sebou dveřmi. A další chytrý kousek, jehož jednoduchost je velmi lákavá. Někdo opravdu ztratí peněženku či náprsní tašku a v jednom velkoměstském deníku uveřejní o tom oznámení s podrobným popisem ztracené věci. Na to náš podvodník opíše údaje z inzerátu, ale změní jeho titul, sloh a adresu doručení. Originál je například dlouhý a mnohomluvný, je nadepsán ztracená náprsní taška a požaduje, aby byl nález odevzdán v Karlíkově ulici číslo 1. Kopie je stručná, je nadepsána pouze ztráta a označuje Frantíkovu ulici číslo 2 nebo Honzíkovu číslo 3 jako místo, kde je možno mluvit s majitelem. Kromě toho se tento inzerát objeví aspoň v 5 nebo 6 denících, a to jen několik hodin po vyjití novin s originálem. Čte-li jej náhodou muž, který peníze ztratil, jistě netuší, že má inzerát něco společného s jeho nehodou. Je tu ovšem pravděpodobnost 5 nebo 6:1, že nálezce půjde vrátit peněženku spíš na adresu Šidičovu, než na adresu skutečného majitele. Šidič zaplatí odměnu, schrábne peníze a vzdálí se. Toto je zcela obdobný případ šizení. Dáma velkého světa ztratila někde na ulici diamantový prsten nesmírné ceny. Nabídne 40 až 50 dolarů nálezného a v inzerátu popíše dopodrobna jak drahokam, tak jeho zasazení a prohlásí, že nálezci bude odměna vyplacena naprosto diskrétně v čísle tom a tom v ulici T a T, a to okamžitě, jakmile se tam s nálezem dostaví. Asi den nebo dva dny na to se u dveří číslo tolik a tolik v ulici T a T ozve zvonek. Objeví se služebná, kdo si chce mluvit s paní domu. Návštěvník je velmi rozčarován, když se dovídá, že paní není přítomna. Přichází prý ve velmi důležité záležitosti, která se týká přímo milostivé paní. Měl totiž to ohromné štěstí, že našel její diamantový prsten. No ale snad nebude vadit, když přijde později. Co vás napadá, říká služebná, co vás napadá, říkají sestra i švagrová té dámy, které jsou okamžitě přivolány. S jásotem poznávají prsten, vyplácejí odměnu a nálezce takřka vystrkují ze dveří. Dáma se vrací a poněkud se mrzí na sestru a švagrovou, protože zaplatili 40 či 50 dolarů za napodobeninu jejího diamantového prstenu. Napodobeninu vyrobenou z pravého kočičího zlata a ryzího skla. Ale právě tak, jako šizení nemá konce, byl by i tento esej nekonečný, chtěl-li bych uvést třeba si jen letmo polovinu všech variant a modulací, v kterých si tato věda libuje. Musím tedy chtě nechtě tuto stať uzavřít a nenapadá mě vhodnější závěr než stručné vylíčení jednoho pěkného, byť poněkud složitějšího případu, jehož dějištěm se stalo poměrně nedávno naše město a který byl pak úspěšně opakován v dalších, ještě prostomyslnějších obcích Spojených států. Do města přichází, neví se odkud, pán v středních letech. Má korektní rozšafné usedlé a vyrovnané vystupování. Je pečlivě bezvadně ustrojen
ale jinak jednoduše a neokázale. Nosí bílý nákrčník, širokou pohodlnou vestu, důkladné boty se silnými podešvemi a kalhoty bez poutek. Zkrátka celkovým zjevem působí jako zámožný, střízlivý, spolehlivý a po všech stránkách úctyhodný obchodník. Jako jeden z té sorty přísných, navenek tvrdých, v jádru hodných lidí, vídaných často v duchaplných komediích. Jeden z těch bodrých, důvěryhodných brachů, kteří jednou rukou sypou velké peníze na dobročinné účely, ale jde-li o výhodný obchod, dovedou se druhou rukou handrkovat opětník. Nadělá mnoho caviků, než si vybere vhodný podnájem. Nemá rád děti, je zvyklý na ticho, má pravidelné zvyky a nejraději by se ubytoval v soukromí u nějaké vážené, menší, nábožensky založené rodinky. Na výši nájemného mu však nesejde, pouze trvá na tom, že bude vyrovnávat účet vždy prvního v měsíci. Je právě druhého. A když konečně najde bytnou podle svého gusta, poprosí ji, aby v této věci nikdy nezanedbala jeho pokyny a posílala mu účet i stvrzenku přesně v 10 hodin každého prvního v měsíci a aby to děj se co děj nikdy neodložila na druhého. Když tohle zařídí, najme si náš milý obchodník kancelář, a to spíš v nějaké solidní vážené části města než v módní čtvrti. Nic se mu tolik nehnusí jako okázalost. Když se s věcmi moc nadělá, říká, většinou zatím nevězí nic poctivého. A tento postřeh tak hluboce zapůsobí na obraznost paní bytné, že si to tuškou ihned zapíše do velké rodinné bible na široký okraj u přísloví Šalomounových. Dalším krokem je oznámení v nejvýznamnějších 6 pencových obchodních novinách tohoto města. Noviny po 1 penci jsou zavrženy jako ne dost nobl a kromě toho zaplacení všech inzerátů žádají předem. Náš obchodník je pevně přesvědčen, že práce nemá být nikdy zaplacena, dokud není vykonána. Oznámení zní asi takto. Nabídka. Inzerenti, kteří chtějí v tomto městě založit rozsáhlý obchodní podnik, zaměstnají 3 nebo 4 inteligentní a schopné úředníky za výborný plat. Je žádoucí nejlepší doporučení, ne tak se zřetelem k schopnostem, jako spíše k bezúhonnosti žadatelů. A právě proto, že budoucí povinnosti jsou spojeny s velkou odpovědností a rukama budoucích zaměstnanců budou nezbytně procházet vysoké peněžní částky, pokládají inzerenti za záhodno požadovat od každého zaměstnaného úředníka kauci ve výši $50. Nehlasteš se tudíž osoby, které nehodlají tuto částku složiti do rukou inzerentů a které se nemohou vykázat dostatečným osvědčením o mravní bezúhonnosti. Přednost mají mladí gentlemani se zbožnými sklony. Přihlášky se přijímají mezi hodinou 10. a 11. dopoledne a mezi 4. a 5. hodinou odpoledne u firmy Blok, Krok, Cvok, Mlok a spol. Brokova ulice 110. Do 31. běžného měsíce přilákal inzerát do kanceláře pánů Bloka, Kroka, Cvoka, Mloka a spol. Něco mezi 15 a 20 mladými gentlemany se zbožnými sklony. Ale náš milý obchodník se nehrne do uzavírání smlouvy s kterýmkoliv z nich. Správný obchodník se nikdy neukvapuje. A teprve, když jsou až do ledví prozkoumány zbožné sklony každého mladého gentlemana, teprve pak je některý z nich přijat do zaměstnání a s ním je přijata i částka $50, kterou ctihodná firma Blok, Krok, Cvok, Mlok a spol. Bere jen z čiré opatrnosti. Prvního dne příštího měsíce nepředložila bytná účet, jak slíbila. A to byla nedbalost, za kterou by ji byl rozšafný šéf firmy s tolika hezkými jmény nepochybně přísně vyplísnil, kdyby se byl dal přemluvit, aby se kvůli tomu o den nebo dva zdržel ve městě. Ale dopadlo to jinak a strážci pořádku z toho byli náramně smutní, protože pořád jen pobíhali a pobíhali a nezmohli se na nic jiného, než že o obchodníkovi tvrdili, že nejí, nebo co? A protože lidé nevěřili, že by obchodník hladověl, říkali si, že strážníci patrně myslí NEI,
což je klasická fráze non est inventus, volně překládána jako není k nalezení. Mladí gentlemani zatím trochu polevili v nábožných sklonech, kdežto bytná si zakoupila za šiling tu nejlepší pryš a velmi pečlivě vymazává zápis, který jí nějaký blázen vyryl tuškou do velké rodinné bible na široký okraj vedle přísloví Šalomounových.